Tak ahoj, vítám vás u sledování dalšího videa z cyklu Mikyho rozumy. A dneska bych se chtěl po zhruba roce vrátit k tématu šamanského cestování. Jak říkám, zhruba před rokem jsem natočil video na tom svém posvátném místě u vodopádu o tom, co to je šamanismus, o tom, čím se ten tradiční šamanismus liší od toho šamanismu, který většinou provozujeme my v naší západní kultuře, a také o tom, jak podnikat šamanské cesty. Jo, jmenoval jsem tam několik kroků, jak to udělat, když člověk chce jako šamansky cestovat. A v tom videu jsem vyzval diváky, aby pokud mají otázky, mě pokládali, že se o tom můžeme v komentářích pod videem pobavit. Někteří diváci se skutečně ozvali, položili mi otázky, já jsem na některé z nich přímo pod videem odpovídal, ale v průběhu toho roku těch otázek se objevilo víc, třeba i na jiných místech než pod tím videem, a tak jsem se rozhodl, že udělám takové pokračování a natočím video, kde budu odpovídat na vaše dotazy ohledně toho šamanského cestování. Budou to dotazy i ty, na které už jsem odpovídal pod tím videem, a možná, že na ně budu odpovídat trošku jiným způsobem, protože jsem o nich s tím časovým odstupem znovu přemýšlel a dospěl jsem třeba k trošku jako jiným závěrům. Takže podíváme se na to. Já bych ještě teda na začátku chtěl říct, že nemějte mě za nějakého experta na šamanské cestování. Ano, podnikám šamanské cesty, ale opravdu se nepovažuji za nějakého úplného odborníka, který by mohl dávat nějaký 100% rady všem. Jo? Vycházím ze svých vlastních zkušeností a rozhodně znám spoustu lidí, kteří mají s tím šamanským cestováním mnohem větší zkušenosti, než mám já sám. Já totiž k tomu šamanskému cestování přistupuji podobně jako třeba k magii, to znamená, neprovádím ho, když to není nutné. Jo? A to samé se dá říct třeba o té magii, o čarování. Někdo to má jako nějakou zálibu, jako koníček, nebo naopak se tím zabývá profesionálně, že pomáhá lidem, že jo? Tak používá tu magii nebo používá to šamanské cestování dnes a denně, a proto má těch zkušeností daleko víc. Jo? Ale já skutečně se na ty cesty vydávám jenom ve chvíli, kdy cítím, že něco potřebuji řešit, že bych potřeboval nějakou pomoc, nějaký rady prostě od těch duchů z těch šamanských světů. A pokud tuhle tu potřebu necítím, tak ty šamanské cesty nepodnikám. Není to pro mě nějaká turistika, něco jako, že bych se tam šel kochat tím, jak to tam vypadá, a sbíral to jako nějaký zážitky, ale je to pro mě praktická věc. Takže já můžu říct, že jsem teďkon ve stádiu, kdy jsem naposledy šamansky cestoval, já nevím, před 3/4 rokem. Jo? Někdy to mám víc nahusto, že třeba v jediném týdnu se vydávám na 4 šamanské cesty, když něco řeším. A pak mám třeba několik týdnů, několik měsíců pauzu, když prostě tu potřebu necítím. Tak teď jsem dlouho necítil tu potřebu, protože hodně jsem šamansky cestoval při tom svém loňském pobytu ve tmě a potom ještě nějaký čas potom. A tak jsem toho měl, jak to říct, nacestováno dost. A teďkon prostě delší dobu jsem nic takového nepodnikal. Vím třeba o šamance, myslím, že se říká Nanu, je to nějaká žena českého původu, která žije v Německu, která byla kdysi napadena nějakým útočníkem s nožem, který jí poranil asi páteř,
a ona se ocitla na vozíčku, je ochrnutá a ta vlastně udělala tisíce šamanských cest ta, a tam to jako beru, že to je jasný, prostě člověk, který se nemůže hýbat, který je upoutaný na lůžko nebo na ten vozík, tak jedna z možností, jak se jako pohybovat, jak něco zažívat, je to šamanské cestování, takže tam to vidím jako úplně přirozený. Ale u mě, jak říkám, ta frekvence prostě těch šamanských cest není taková. Takže se na mě nezlobte, pokud jste mě pokládali za nějakého úplně jako experta, že zas až takový expert nejsem. Přesto se pokusím na ty otázky odpovědět. Takže otázka číslo 1. Jak je tento stav vědomí, čili mluvíme o té šamanské cestě, srovnatelný s meditací? Působí to trochu jako navození meditace s tím bubínkem. Jde tedy také o dech, pozici těla a podobně podle tebe? Tak původně, když jsem si tuhle tu otázku přečet, že to je otázka stará už asi rok, tak jsem měl jako tendenci říct, že to je něco úplně jiného, ta šamanská cesta a ta meditace. Když se nad tím zamýšlím jako znova, tak tam určitý podobnosti přeci jenom jako nacházím. Protože při meditaci dochází k nějakému jakoby soustředění se na jednu věc, k nějakému, řekněme, záměru, kdy vy se zaměřujete na něco a zbytek jakoby vytěsňujete a vlastně něco podobného se děje na začátku té šamanské cesty, jak jsem říkal v tom předchozím videu, kdy vy jako začínáte na stejném místě, vy si určíte nějaké místo, z kterého ta vaše šamanská cesta bude vždycky začínat. U mě je to taková paseka se starým obrovským dubem. A čili na začátku té mé cesty já nějak se dá říct, jakoby medituju a představím si toto místo, vizualizuju si to prostě ve svém vnitru. Jo? A tam ta moje šamanská cesta začíná. A přestože tady je zmíněno nějaký dech, jo, při meditacích většinou se soustředí člověk i na to pravidelné hluboké dýchání a tak dále, tak přestože já nějak záměrně s tím dechem nepracuju, tak když si to jako představím, ty svoje šamanské cesty, tak vlastně jako automaticky něco takového dělám. Při tom soustředění se mi ten dech prostě zpomaluje, jo? Takže tam určitý podobnosti s tou meditací přeci jenom jsou. Jo, potom ten další průběh té šamanské cesty už je trošičku něco jiného než ta klasická meditace, ale ten začátek určitě s tou meditací má společného docela dost. Otázka číslo 2. Zkoušel jsi místo toho vlastního chřestění či bubnování nějaký externí zvuk? Jde mi o to, jestli je důležitý ten pravidelný zvuk sám o sobě, nebo jde o ty vibrace z bubnu. Jestli tedy si jednou nohou tady a druhou jinde, tak jestli ta potřeba třeba hodinu bubnovat v určitém rytmu neruší při té cestě. Externí zvuk. No. V podstatě jsem neskoušel žádný jiný zvuk než chřestění nebo bubnování. Akorát jsem zkoušel nahrávku toho bubnování, jo? Protože mnoho knih, které čtete na toto téma, tak a mnoho těch praktiků toho šamanského cestování doporučuje právě ty nahrávky. Že prostě nebubnujete, ale nasadíte si sluchátka a to bubnování si pouštíte do uší. Já jsem se tomu ze začátku vyhybal, zdálo se mi to takový trošku jako trapný. Jo, já mám ten šamanismus prostě spojený s tou přírodou, s těma přírodníma národama. A když si představím nějakého pralesního šamana se sluchátkama na uších, tak mi to prostě připadá jako legrační. Jo. Ale potom z praktických důvodů
jsem k tomu přece jenom přistoupil, protože bydlím v paneláku a ono, jako bubnujte v paneláku, tak rozčilíte všechny sousedy nahoře, dole i do stran. Takže jsem si říkal, no tak to vyzkouším a uvidím. A zjistil jsem, že ta nahrávka funguje skutečně úplně stejně, ale úplně stejně, jako když bubnujete sami. Jo, není v tom prakticky žádný rozdíl, pokud už máte to šamanské cestování nějak nacvičený, už v tom, jak se říká, umíte chodit, tak jestli posloucháte ten buben naživo, anebo z nějaké nahrávky, není v tom prakticky žádný rozdíl. No a ještě jsem si u téhle otázky vzpomněl na svého kamaráda Fibu, Jana Fibigera. Pokud sledujete jeho webové stránky nebo jeho Facebook Jitřenka, tak víte, že to je takový ten pohanský umělec, který já mám hrozně rád a jeho práci mám rád, který se věnuje tesání runových kamenů, dřevořezbám, malováním obrazů a dalším jako věcem. A v té svojí tvorbě on vychází z takové té tradiční kultury, z lidové kultury a dá se říct někdy od doby bronzový až po nějaký současný folklor. On používá takový ty tradiční motivy, ty ornamenty, které se nějakým způsobem vážou k těmhle těm tradičním evropským kulturám. Je to prostě borec, doporučuji vám ty jeho stránky, má i e-shop, můžete si u něj koupit třeba nádherně ornamentálně vyrývané picí rohy, různý malý tesaný kameny na oltář, sošky bohů dřevěný a tak dále. Prostě dělá spoustu dobrých věcí, takže pokud vás to zajímá, tak teď dělám takovou trošku reklamu, podívejte se na Jitřenku. No ale proč o tom mluvím? Protože my jsme se jednou s Fibou bavili a on mi říkal, že když tesá ty runové nebo ornamentální kameny, tak že to je práce na hodiny, prostě tam sedí u toho kamene s majzlíkem a s kladívkem, že jo, a bouchá do toho. A že ten pravidelný rytmus těch úderů do toho majzlíku, tak že ho uvádí do jakéhosi stavu tranzu. Jo, a že to přichází, aniž on by to vlastně chtěl, aniž on by si chtěl nějaký zvláštní stavy vědomí prostě navozovat, tak ten pravidelný rytmus ho k tomu dovede. Takže to mě tak jako napadlo, když jsem četl tuto otázku. Takže podíváme se na otázku číslo 3. Viděl jste své tělo a takzvanou stříbrnou šňůru? Viděl jste své ruce, roztěkaly se při delším pohledu? Zažil jste něco děsivého nebo potkal entitu, která vyvolávala strach? To jsou vlastně 3 otázky v jedné. Viděl jste své tělo? Neviděl jsem své tělo. Já na těch šamanských cestách prostě se nekoukám na sebe od někud. Jo? Prostě já tam jsem na té cestě. Jo? Je to jako běžný život. Jo? Stříbrnou šňůru jsem taky neviděl. Prostě vůbec. To jsou věci, které vůbec se toho šamanského cestování netýkají. Nějaký koukání se na sebe z hůry a nějaká šňůra, která vás... Ne, ani jsem o tom neslyšel, že by někdo tohleto na těch šamanských cestách měl. Viděl jste své ruce? Viděl jsem své ruce tak, jako je vidím v běžném žití. Neroztěkávali se při dalším pohledu? Ne. Zažil jste něco děsivého nebo potkal entitu, která vyvolávala strach? No, ano. Ale... Zatím teda to nebylo nic zas až tak jako strašného. Jo? Nebyl to nějaký úplně úzkostný strach, nějaká panika nebo něco takového, ale zažil jsem mnoho okamžiků, kdy určité rozrušení, určité obavy se tam jako objevily. Jo? A to jednak ze situace, kterou jsem tam musel řešit, nebo
i jako nějaký pocit zbytostí, které jsem tam potkal, a ne vždy to byly jako negativní bytosti. Jo? Byly to třeba bohové, které já normálně ctím a dávám jim oběti na oltář, zapaluji jim svíčky, ale když se s nima pak setkám na té šamanské cestě a je to takové, jako že je vidíte tváří v tvář a to, tak tam určitý pocit jakoby úcty a někdy i určitého nebezpečí jakoby prožívám. Takže asi tak. Čtvrtá otázka. Můžete cestovat z místa na místo pouhou myšlenkou, nebo je to bližší lucidnímu snu, jak říkáte? Ve smyslu, že to prostředí je dané a vy si jen volíte v určitých bodech. Nemůžu, nebo nikdy jsem to neskoušel při té šamanské cestě se přemysťovat pouhou myšlenkou. Nikdy mě to nenapadlo. Jak říkám, je to... Tam se prostě pohybuju z bodu A do bodu B, jo, procházím tou krajinou a prostě nějak jako myšlenkově, že bych lítal z jednoho místa na druhý, to tam není. Jo. Někdy mě pomáhá při tom cestování moje silové zvíře, to vám může pomoct hodně. Kdo má třeba, nevím, nějakého ptáka, havrana, orla podobně, že jo, tak ten ho třeba přenese, že společně přeletějí na nějaké místo, nebo když máte nějakého savce velkého, můžete na něj nasednout a on vás někam popoveze, nebo vám, jo, nějak jako vám tu cestu urychlí, usnadní, ale jakože bych cestoval myšlenkou, to fakt zatím ne. Ani mě to nenapadlo. A to je asi všechno k tomuhle tomu. Lucidní sny. No, to vlastně souvisí trošku s tou další otázkou. Pátá otázka. Je v tom nějaký rozdíl oproti jiným mimotělním zážitkům se změněným stavem vnímání? To prostředí bude asi totožné, jiný bude asi jen ten vstup, píše tazatel. No, já popravdě řečeno nemám moc zkušeností s jinými mimotělními zážitky, takže můžu jenom těžko porovnávat. Můžu to porovnat samozřejmě s tím lucidním sněním, protože lucidní sny občas mívám, i když ne moc často. A tam bych řekl, že ano, je tam určitá podobnost v tom, že vy jste v tom prostředí, můžete si volit, kam půjdete, co budete dělat a podobně, ale to prostředí je jakoby na vás nezávislé, to je dané, to prostě si nevytváříte vy, anebo to vytváří nějakým způsobem vaše podvědomí, ale je to prostě mimo vaší kontrolu, tak v tomhle tom je to podobný. V čem je ten rozdíl mezi šamanským cestováním a lucidním sněním? Tak to je to, že já když lucidně sním, když mám sen, prostě takový ten uvědomělý sen, kdy vím, že jsem ve snu, tak ten sen je pro mě naprosto jako jasný, jo, je to takový, je to strašně podobný realitě. A je to tak podobný realitě, že někdy uprostřed toho lucidního snu zapomenu na to, že to ten sen je, a spadnu zpátky do normálního snění. A nebo naopak ta realita těch věmů okolo je tak silná, že mě to tak rozruší, že se z toho třeba jako probudím. Takže ta ostrost toho vidění a toho prožitku, bych řekl, je u toho lucidního snu daleko větší než u toho šamanského cestování, ale není to tak stabilní ten prožitek. Jo? Když šamansky cestuju, tak sice tu ostrost a tu jasnost toho nemám takovou, no, je to oproti tomu lucidnímu snu trošičku prostě zastřený. Mnohem více si uvědomuju právě to stání tou jednou nohou v té realitě a tou druhou v tom mimotělním zážitku, nebo jak to říct.
ale mám to jako víc pod kontrolou. Nevypadávám z toho. Nestává se mi prostě, že najednou uprostřed šamanské cesty bych jsem se z toho probral a prostě z toho úplně vypadl. Jo, zatímco u toho lucidního snění se mi to stává. Takže v tom je ten rozdíl. Potom šestá otázka. Používáte uvnitř cestování nějaký osobní amulet? Viděl jste při cestování hodiny, ukazovali při každém pohledu jiný čas? Nepoužívám žádný amulet při cestování. Kdysi jsem měl takový období, kdy jsem používal křišťálovou vodu, kdy jsem si do kalichu ponořil do vody křišťál a té vody prostě nabité tou silou toho křišťálu jsem se před tou cestou napil. Nabíjelo mě to určitou silou, kterou jsem potom třeba na té cestě využíval. Dneska už to nedělám, nebo dlouho už jsem to nedělal. Co se týče hodin, nikdy jsem na šamanské cestě neviděl žádný hodiny a neporovnával jsem, jestli tam nějak jako probíhá ten čas. Jo. Ale jak jsem říkal v tom minulém videu, ten čas tam plyne tak jako jinak a zajímavě, protože když třeba mám nějaký období a v jednom týdnu vícekrát šamansky cestuju, tak říkám, začínám na tom samém místě, ale po každý, byť by to bylo rozestup jenom jednoho dne, jo, se tam ocitnu v jiný časový období. Jeden den, třeba ten první, podnikám tu cestu u toho stromu a je zima, prostě leží okolo sníh, jo, strom je bez listů, šedivá obloha. Druhý den, opět šamansky cestu, opět na tom samém místě, pokud by tam čas probíhal tak jako v normálním našem světě, mělo by to tam vypadat podobně. A tam najednou je léto, nebo je tam podzim, prostě úplně jiná denní doba, než v kterou já se tam prostě, jo, já tam třeba jdu večer na tu cestu a ono je tam ráno prostě. Jo, ten čas tam probíhá jinak, ale žádný hodiny ani hodinky prostě jsem tam nikdy neskoumal na těch cestách. A dostáváme se k poslední otázce. Poslední otázka k šamanskému cestování se týká silového zvířete. Já bohužel jsem tu otázku nemohl najít, protože ona není přímo pod tím videem, je pod nějakým jiným videem a já už jsem ji nedohledal, takže nevím přesně, jak ta otázka zní, ale bylo to něco na silové zvíře, tak bych chtěl trošičku jako promluvit o tomhletom tématu, protože to je hrozně, hrozně důležitý téma. Pokud chcete šamansky cestovat, potřebujete nutně nějaký pomocný duchy, který vám na těch šamanských cestách budou pomáhat. Pokud cestujete bez těch pomocných duchů, jste v podstatě na té šamanské cestě ztracený, nevíte, kudy se dát, co máte dělat. Je to takový plácání, jak říkám, od ničeho k ničemu. Je to o ničem. Prostě všichni praktici, kteří praktikují šamanské cesty, tak vám doporučí, aby první, co máte udělat na první šamanské cestě, tak je najít svoje šamanské zvíře, totemové zvíře nebo prostě nějakého pomocného ducha. Většinou se doporučuje prostě se v tom světě nějakým způsobem pohybovat a když potkáte nějakou bytost, tak se té bytosti přímo zeptat. Seš moje totemové zvíře, jsi můj pomocný duch. Jo? A to zvíře nebo ten pomocný duch se k vám většinou jako sám přihlásí a řekne vám to. Jo. Pro mě to hledání toho šamanského zvířete bylo cesta na dlouhou trať. Já mám všechno prostě, všechno mám cestu na dlouhou trať, protože já jsem vlastně, i když tomu někdo možná se zdráhá uvěřit, protože se zabývám těma jakoby v
úvozovkách ezoterníma věcma, že jo, nebo nějakou magií a obřadama a šamanským cestováním a tak dále, tak by... Ale já prostě nejsem v jádru nějaký ezoterický pošuk, já jsem spíš skeptik, jo. Takže mě každá ta věc, která některým lidem trvá prostě chviličku, tak trvá třeba roky, než se k něčemu dopracuju, než tomu uvěřím, tomu zážitku, že to tak skutečně je. A podobný to bylo i s tím hledáním toho šamanského zvířete. Mě prostě vůbec neuspokojovaly ty návody v těch knihách, jak to zvíře najít, kde vám třeba říkají, no je to v podstatě jednoduchý, máte sympatie od malička k nějakému zvířeti, třeba vylepovali jste si do sešitu jako malý koně nebo vlky nebo něco takového, tak to vaše zvíře bude zřejmě kůň nebo vlk. Jo. Ale zkušenosti těch lidí, kteří ty šamanské cesty podnikají, jsou mnohdy úplně opačný. Jo. Že vy byste rádi měli toho vlka, protože máte vlky rádi, ale najednou prostě zjistíte, že vaším pomocným zvířetem je myš třeba, nebo želva, nebo něco takového. Jo. Něco, co byste si sami prostě nevybrali. Čili já mám za to, že v tomhletom ohledu se může člověk sám sebe trošičku jako manipulovat a blbnout. A přání se stává někdy otcem myšlenky, jo, ale to prostě já jsem nechtěl. Já jsem opravdu chtěl najít to zvíře, který je tím mým totemem a ne něco, co jsem si vysnil. A tak to pro mě bylo složitý. Takže já vám to prozradím, prostě mým totemovým zvířetem je lední medvěd. A ty medvědi prostě se objevovali dlouho v mých snech, jo? A byly to jako velice jako zásadní sny někdy, někdy až prorocký. V některých těch snech jsem dokonce sám byl medvědem, že jsem byl prostě v tom medvědím těle. Jo? Třeba už jsem tady jednou mluvil o tom snu, kdy jsem běžel po té cestě a jako medvěd a zakousl se mi vlk do té ruky a jak potom vlastně o nějaký čas později jsem tu ruku v práci strčil do lisu a měl jsem jí, v tu chvíli jsem si vzpomněl na to, že to je ta samá prostě končetina a že tak jako jsem měl toho zakouslého vlka v té ruce, tak najednou mám prostě zakouslej ten list do té ruky ve skutečnosti, tak to bylo až jako prorocký. Potom jsem měl třeba takový sen, kdy jsem byl ledním medvědem, ale jako mládětem a plaval jsem ještě s dalším mládětem a se svojí matkou v tom ledovém moři mezi těma krama. Jo? Takový jako živý, barevný sny jsem měl, přesto jsem jako si pořád nebyl jistý tím, jestli ten medvěd je tím mým stylovým zvířetem, jestli si to nějak nenamlouvám, jestli taky třeba nemám k tomu zvířeti nějaký sympatie, jestli to nemám z nějakých dokumentárních filmů, nebo něco takového, prostě jsem tomu nevěřil. Potřeboval jsem nějaký jako jasný důkaz. A potom po nějaký době jsem měl zase takový jako sen, který se proměnil v sen lucidní, to znamená, že jsem si uvnitř snu uvědomil, že spím a v tom snu jsem byl v takový zvláštní krajině s terasovitýma políčkama, jako to bývá v Asii. Bylo tam takové jezírko a v tom jezírku byly hroši, jo? Ale ty hroši byly takový divný, takový jako kresleného filmu. Nebyly to úplně jako reální zvířata, jo. Ale já jsem si prostě uvědomil, že spím, že jsem v tom snu a řekl jsem si v tom snu, výborně, tak já mám teď příležitost se těch hrochů zeptat, tak jak to jako raději v těch knížkách, seš moje silové zvíře. A tak jsem šel k těm hrochům a říkám, jsi moje totemové zvíře hrochu. A ten hroch se na mě tak podíval, a prostě začal jako pokyvovat hlavou ve smyslu, že je.
A v tu ránu prostě z křoví, který bylo opodál, se vyřítil rozzuřený medvěd a toho hrocha roztrhal na kusy. Jo? A to byl pro mě tak silný zážitek, že jsem si říkal, a jo, prostě ten medvěd je určitě to moje totemový zvíře, protože nejenže se mi o medvědech často zdá, nejenže v těch snech sám jsem medvědem, ale dokonce, když hroch se tady vydával za moje totemový zvíře, tak toho medvěda to tak naštvalo, že ho roztrhal na kusy. Takže od té doby považuji za svoje totemový zvíře toho medvěda a ten mě právě provází na těch cestách těma jinýma světama a je mi velikým pomocníkem, protože když něco hledám, on mi pomůže to najít, poradí mi, jakou cestou se vydat, když nemůžu překonat nějakou překážku, on mě ji pomůže překonat. Prostě nevím, co bych si na těch cestách bez toho svého medvěda počal. A video už je neskutečně dlouhý, takže budu končit. Mějte se krásně a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Já jsem původně chtěl tohleto video natáčet nějak stylově v přírodě, jo? Když šamanismus, tak prostě někde v lese. Ale já bych to nestihl, protože mám ještě další práci dneska. Ale komu se stýská po té přírodě a chtěl by nějakou v mých videích vidět, tak vám slibuju, že zítra vlastně vyrážím na takový vandr s dvouma přenocováníma, zase do Brd, se svýma kamarádama, bývalýma trampskýma, a že odsaď něco pěkného natočím. Takže pokud máte rádi ty videa, kde cestuju a kde jsem v přírodě, tak se máte na co těšit. Mějte se hezky a ahoj.